Dobrý den, dámy a pánové. Dovolte mi, abych se vám představil. Jmenuji se Miroslav Veselý. Pracovně mám na starosti správu sportovních zařízení v Jihlavě a zároveň jsem předsedou představenstva Asociace pracovníků v regeneraci. Asociace pracovníků v regeneraci je profesní společenskou organizací sdružující bazény, sauny, maséry, provozovatele a poskytovatele regeneračních služeb, projektanty, školící střediska a dodavatele produktů zdravého životního stylu. Pro své členy a ostatní zájemce poskytuje možnost odborného růstu formou odborných seminářů, konferencí, exkurzí a článků v odborných publikacích. Poskytuje poradenskou činnost investorům při výběru dodavatelů a projektantům pro investiční činnost v oblasti bazénů, koupališť a ostatních regeneračních pracovišť i odbornou pomoc pro stavební úřady a hygienický dozor. Prostřednictvím akreditovaných školicích zařízení, členů asociace, zajišťujeme odborný růst pracovníků v oborech regenerace. Asociace je dobrovolným sdružením fyzických a právnických osob. Členem může být každý občan České republiky nebo česká právnická osoba, pokud se ztotožňuje s cíli asociace a dodržuje její stanovy. Členství v Asociaci pracovníků v regeneraci sebou přináší výhody jako například členské slevy na všechny akce pořádané asociací, slevy na prezentaci výrobků a služeb na pořádaných akcích, slevy na kurzech a školních akcích pořádaných školicími zařízeními sdružených v asociaci, bezplatné zasílání našeho zpravodaje, informační servis nebo bezplatnou inzerci ve zpravodaji. Asociace pracovníků v regeneraci každoročně připravuje vlastní nebo podporuje další akce v oblasti bazénů, saun, regenerace a prevence zdraví. Tak tomu bylo i v roce 2014. V únoru proběhl seminář v areálu Laguna v Třebíči. Účastníci měli možnost vidět úspěšně provedenou rekonstrukci a modernizaci areálu otevřeného na podzim roku 2013 a vyslechnout si v předstihu novinky připravovaných hygienických změn a bazénové legislativě. Tradiční bývá aktivní účast naší asociace na veletrzích zdraví a krásy World of Beauty and Spa, které se konají vždy v březnu a počátkem září na výstavišti v Praze v Letňanech. Do aktivit na stánku APR se ochotně zapojují naši maséři. Pro účastníky veletrhu připravujeme vždy i tematické semináře z oblasti výživového poradenství, solárního opalování, prevence zdraví a snažíme se každoročně přijít s nějakou novinkou v oboru. Letos to bylo předvedení rolfingu, u nás nové metody napravování tělesné struktury a vadného držení těla. Asi nejsložitější přípravou byla letošní účast na výstavě bazény, sauny a spa, pořádané v rámci veletrhu Forarch. Společnost ABF nám nabídla úžasný prostor uprostřed výstavní haly, kde se vybudoval saunový ostrov. A zde naše asociace ve spolupráci se saunovým mágem Pavlem Richterem připravila po dobu veletrhu celkem 32 hodin odborného programu, složeného z přednášek o wellness, zdravém životním stylu, správném saunování a novinkách v oblasti saunových ceremoniálů. Podzimní setkání bazénářů proběhlo letos ve Wellness Kuřim na téma Jak získat pravidelného návštěvníka. Podařil se opět špičkový program s výbornými přednášejícími a skvělou atmosférou, na které se podíleli všichni účastníci. I do roku 2015 připravujeme odborný program. Kromě již uvedených tradičních akcí se chceme aktivně podílet na přípravě a průběhu mistrovství České republiky v saunových ceremoniálech Saunafest 2015. Nad ním naše asociace převzala již po 3. odbornou záštitu a má své zastoupení v mezinárodní porotě soutěže. Na březen připravujeme seminář na téma provozní bezpečnosti. O ostatních akcích budou naši členové včas informováni prostřednictvím www stránek a našeho časopisu Zpravodaj APR, který představí šéfredaktor dr. Michal Efner.
Dobrý den, jsem velmi potěšen, že vám jako šéfredaktor mohu představit novou podobu zpravodaje APR. Dlouhá léta vycházel jen jako informační biltén na obyčejný papír bez obrázku. Tak padlo rozhodnutí vydávat svůj vlastní časopis, do kterého přispívají vlastní členové, odborníci v oblasti provozu bazénu, wellness, regenerace a výživy. Nyní máme za sebou 5 čísel zpravodaje. Vychází 4krát ročně, v tištěné podobě je zasílán zdarma všem členům. Je k dispozici při mimořádných příležitostech, jako jsou veletrhy World Beauty and Spa a veletrh bazény, sauny and spa. V časopise zaznívají informace o připravovaných seminářích a konferencích, pořádaných kurzech a školeních, novinky v legislativě a na trhu regenerace a další informace a zajímavosti. Je místem pro dobrou propagaci profesní činnosti členů a upozorňuje na slevy, které jsou těmto členům poskytovány. Přeji čtenářům, aby v časopise našli mnoho užitečných a praktických informací. Dovolte mi poděkovat všem, kteří se na časopisu podíleli a popřát jim mnoho štěstí a elánu do přípravy dalších čísel časopisu. Novému zpravodaji APR přeji, abyste si ho oblíbili a byl to váš odborný časopis. Vážení přátelé, na závěr mi dovolte, abych jménem Asociace pracovníků v regeneraci i jménem svým popřál provozovatelům hodně spokojených návštěvníků, projektantům a dodavatelům co nejvíce nových zakázek, školám a školitelům pilné a praktické studenty a všem přeji klidné prožití vánočních svátků, veselý Silvestr a hlavně hodně zdraví v novém roce 2015.